Vrátil zpátky. No, možná, že obchodoval, ale scény, candáty a tloušti. Řekni mu všechno, Teresko. Už je čas. Chtěla jsem tě, Toničku, lidský řečí ušetřit. A tak jsem ty svý dávný procházky po hrázi především tajila. Ale nikdo neví, že jsi Astrmanův. A ani tobě jsem to radši neřekla. Tak proto. Proto pod mojí židličkou ve škole zůstávala vždycky loužička. Kolikrát mi to, mámo, bylo divný, ale... Ty můj chudáčku, smáli se ti. Smáli. Ale potom to přestalo. Jakoby se mi všechna voda ze šosu vypařila. No u toho, kdo je Astrmanem jenom na půl, je to prej normální. To mi říkal právě tvůj táta. To znamená, že Jakubek je pořád ještě tady. Co já jsem se pro něj naplakala. Co já měla strachu, že se mu něco stalo. Dočista tehdy zmizel. Ach, dědo. Styděl se. 9 let strávil pod hladinou, ani na hráz nevylez. A do dneška se lidem vyhýbá. Pacholek jeden, Astrmanská. Stejně jsem věděla, že pravda jednou vyjde na jevo. Ale mámo, nesmutný. Podívej, já jsem veselej. Našel jsem sice tátu, slyšíš? Já mám tátu. No tátu, jenomže je to... Astrman, no a co? Je to jednou můj táta a mýmu tátovi nikdo ubližovat nebude. Jdu za ním. Můj Jakoubek je pořád ještě tady. Stříbrňáčkové milí, krasavečkové třpitivý, že vám to ale sluší. Na pekáči, vám to bude stejnak slušet nejlíp. Koukej ty ryby vrátit a hned. Co tady děláš? Doma ti budou hledat. Děti musí do postele. Nestarej se a rychle vrať ty ryby. Nebo za chvíli budou hledat tebe, brábové. Co? To bys udělal? No taky, že udělám. Kvůli takovým jako si ty se musí vystěhovat můj táta. Vrať ty ryby. Tatíček je rybář. Tak to nebude pro tvoji rodinku žádná práce si rybky znova pochytat. A přitom si může zkusit chytit i mě. Zlodějka jedna zlodějská. Ještě, že kníže nic netuší. Kníže netuší, ale my tušíme, jak nám tyhle baculáčci naplní kapsy. Zlaťák. Hej, rybáři, ukaž nám ten podběrák. Ať se podíváme pěkně zblízka, no. Tak, co jim říkáte? No, opravdu baculáčci. A co kapřík, Teo? To zlaťák, Leo. No to snad! Zase ten Astrman! Tak to má spočítané! Ty! Za pár dní se ukáže! Kdo je tady pánem! Snad by ses nebál, Toníku. Viděl jsem, že mi pomáháš chránit rybičky. Hezky. Moc hezky. Zelená krev se holt nezapře. Vy jste... Jakoubek, tvůj táta. A ty jsi můj syn. Proto jsi přece přišel, ne? Nechápu, jak to, že se máma zrovinka do vás zakoukala. To víš, mladí. Já se tehdy strojil. Aha. A co děláte teď? Všijete si botičky? Botičky, dušičky, řečičky, pustá pověra. Neznám Astrmana, aby byl taky švec. A duše? Tak pozor, chlapče, to možná bejvávalo. Když někdo byl ženu, trápil děti, zvířecí hovátka na dvorku mučil. Pro ten případ jsem vyleštěný hrníčky na polici měl, to jo. Ale dneska? Duše. Leda rybí, Toníku, rybí. Vy se musíte stěhovat. Proč myslíš, že mi teď ukapává smutek ze šosu? Já tady, chlapče, bez téhle svý hráze uschnu. Víš přece, co je sucho pro Astrmana, ne? Už mám horečku. Žáni. Je. Vy úplně hicujete, táto.
Co jsi to řek? No, že celý hoříte. Musíte si jít lehnout. Ne, já nemyslím to, myslím to tá. Táto. Dnešek je můj nejkrásnější den. A že jsem jich pár hezkých zažil. Teď už je mi jedno, co se mi stane. To tedy ne. Půjdete do postele a já na zámek. Ten knížecí glejt se musí změnit. Ty si troufáš. No taky mám proč. Tátové učili kluky dělat píšťalky, lézt po stromech a já. A já byl pořád sám. Pořád jenom s mámou. Myslíte, že vás teď nechám zmizet? To tedy ne, tatínku. To tedy ne, tatínku. To tedy ne, tatínku. Klučina jeden, celý já. Výsosti, jakožto správce vaší pokladny, mám pro vás špatnou zprávu. Vaše pokladna, jak si zeje? Cože? Zeje, výsosti. Vaše pokladna zeje? Prázdnotu. Pořádání posledního fialkového plesu bylo příliš nákladné. Tak, tak. Jakého plesu? Žádný ples přece nebyl, zrušili jsme ho na tvoji žádost, Leo, abychom ušetřili. Za jistých okolností může být rušit dražší než pořádat, výsosti. Rušit, pořádat, rušit, mu nerozumím. Srdcová devítka, srdcová devítka. No. Drahý kníže, pomyslel jsem na vás přesně ve chvíli, kdy jsem tu kartu zvedl. Srdcová devítka. Kolikrát ti mám říkat, abys mi nečesal pěšenku uprostřed. Vypadám potom jako dět mého praděda, ten nosil taky pěšenku uprostřed. Srdcová devítka. Kulové! Hned za ní kulové jsou výsosti, no. To je nápověda. Teď už víme, jak vaši pokladnici opět naplnit. Zlaťáky. Až štěstí. Až po okraj. Je třeba, aby se princezna neprodleně vdala. Je to ten vikom, že? No. A pak, jsou tu žaludy, výsosti? Žaludy praví ten vikom, je dar. Au! Jsi mě málem zase ustřela ukazováči. No tak, to, už, já myslím, že už jsem zvelete. Dostatečně, děkuji dámy, já už mi to sluší. Tak už. Ale vy taky, pánové. Všem, výsosti, je tu spodek. Pozor na spodky. Spodek praví neváhej, neváhej, nebo... Ale pokladná, já vím. Mm-hmm. Ale ty, česačko, tak mi to tam řekám. Víc česat už se sám nesmím. Jsem na to příliš mocný. Přitom moje krev, dítě moje jediné, princezna Aneta, se má vdávat. Bohatý vikomt projevil zájem. Co bude se mnou? Jestli se za něj Aneta provdá, zůstanu úplně sám. Tatínku, podívej, moje svatební čelenka. To ty jsi mi ji poslal? Myslíš, že mi sluší? Ano, moc si sluší. Dobrý den. Jdu na zámek za knížetem. Mohu dál? Nic? No tak to je v pořádku. Mlčení je odjakživa souhlas. Kap, co se děje? Já se přece ptal. Jen klid. Pouze tady vyplň žádost. Zákonu tak učiň zarost. Tuto. Vepiš svoje jméno. Tuto. Tam máš namízeno. Ale vidím tu jen samou tečku. Tam uveď výši úplatečku. Ach tak, vy byste chtěli... Chtěli. Tak to by... Ale no tak, knížete spatřit, to je svátek. Tak proč se durdit pro pár zlatek? Pár zlaťáků bych sebou měl. A jsem s nimi... Nic vám nedám. Radši panu knížeti řeknu, že se mu u brány uhnízdili strachy. Jste měl šanku. Válí se v prachu, mladý pán.
Na zámek vstup má zakázán. Hej, počkej, zastav. Starý známý pan žalovníček. Ty jsi mi tu chyběla. Zase se rozčiluješ? Přišla jsem ti poradit. Jestli je to, proč jdeš za knížetem, opravdu důležité, radši mi to zlatku dej. Ale spořila mi je máma a oni... Dneska dáš, zítra dostaneš, tak to tady přece chodí. Ale já... Přemýšlej, Toníku. Počkej, ty mě znáš? Ani ne, jen jsem ti chtěla poděkovat za ty rybky, co jsi mi dal minule. Počkej, já ti je dal? A ne? Jak to říkala, jestli je to, proč chceš jít za knížetem, opravdu důležité, no to bych řekl, že je. Stráže, kde máte tu žádost? Pozdě! Pozdě je Tondo na žádosti. Teď už nastal čas hotovosti. A dáš fakrátory! Proč ne? Dnes dáš, zítra dostaneš, tak je to. Dřív řekl bych, že jdu k nám hosti. Teď zdá se, že pán nemá dosti. Nuzák je to! Vždyť jsem mě šec měl? Viděli jste to sami? To ona. Zlodějka, chyťte ji! Zlodějka jedna zlodějská. Už to bude. Obávám se, že už to dlouho nevydrží. Ne. Nehýbat se, drahoušku. Ještě doušek vína. Podporuje trávení. Slyšela jste, co bude dnes k obědu? Telecí řízečky. Nadívané kuzličími ledvinkami. Máčenými v brusinkovém rosolu. Taky tak zbožňujete brusinkový rosol? Ještě chvilku vykomte a ta hruška mi nejspíš upadne. Rovnou do toho vašeho rosolu. Ještě chvilku a rozkošný obrázek bude zcela hotov. Drahoušku? Neříkejte mi drahoušku, vykomte. Před svatbou se to nehodí. A po svatbě, kdo ví, jestli k ní vůbec dojde. Ale to by byla škoda, drahoušku. Už toho mám dost. Ale ne, právě jste mi narušila kompozici. Ta vaše kompozice a vůbec chci do skvělé dílo vidět. Je to zatím pouhý náčrt, jestli tomu rozumíte, holá skica. Tohle není žádná skica, to je mazanina. Kvůli tomuhle mi málem ruka upadla. Snad jste si nemyslela, vážená, že se budu piplat z detaily. Moje pokladnice je dost plná na to, abych si najal toho nejlepšího malíře. Ten tu otrockou práci udělá za mě a dílo dotvoří. Mazanina. Jdi pryč. Odcházím. Darma. Kníže, vy přicházíte? Ano, přicházím. Já odcházím. No, dobrou chuť. Dobrou noc. A naschle. Pojď se podívat. Tak tohle jsem já. A ještě si řekne, že jeho pokladna je dost plná na to, aby najal nejlepšího malíře. Jenomže jeho pokladna opravdu plná je. Já vím, tatínku, že naše pokladna plná není. Ale tím se netrap, vždyť já jsem šťastná. Táto! Tatínku Hastrmane! Nekřič tolik, Toníku, vyplašíš mi líny. Nacvičuji slavnostní plavbu na moji počest, až budu odcházet za měsíce úplňku. Poplavou pěkně vyštafírovaný jeden za druhým. Vepředu lín král, za ním dvorní dámy, línice, krasavice. A za nimi hned líní ministři a líní vyslanci. A hned v zápětí hojně zbrojnošů, aby to vypadalo jako, že někdo dbá o pořádek, když už žádný není. Blouzníte, táto. Do měsíce úplňku je času dost. Lejete, vykonte. Ready? Ready. Lej. Skvostný úder, vykonte. Skvostný. Trochu se napijte, táto. A nebojte, nikam se stěhovat nebudete. Jakože se Tonda jmenuju. Akorát to nebude tak jednoduchý, viď? Byl jsi na zámku? Byl. No totiž nebyl. Nepustil mě tam, v tom je ta potíž. No, myslel jsem si to. Ale to nevadí. Jsi hodný. Něco ti dám. Můj děda to dostal od svýho dědy. A ten zas od prapraděda. A kam jsem to schoval?
Děkuju. Tady by to mělo být. Jo. Ano. Náš rod si to schovává pro chvíle ze všech nejtěžší. Povodně jsme přečkali, sucha jsme přečkali. Tak kdyby ti někdy bylo nejhůř. Na, synáčku, vezmi si to. Co to je? Vidíš, ne? Loutvičky. Kouzelné. Splní ti přání. Jakékoliv. Já vím, že si říkáš, proč je o pomoc nepožádám sám, viď? Ale to by, milej hochu, nešlo. Svato svatě jsem přislíbil, že je uchovám pro budoucí pokolení. A to si vlastně ty. Tak ať ti dobře slouží. Děkuju vám, táto. Myslím, že se budou hodit. A vy si už konečně jděte lehnout. Jo, a abych nezapomněl. Tady vám máma něco posílá. Terčinka na mě nezapomněla. Tak to vyřiď doma pěkný poděkování. Jo, už jdu. Co pak? Trpké? Nebo snad něco? Nehraje? Ne, to víno je skvělé. Ale jinak tu nehraje vůbec nic. Kníže, chučí, než jsem si myslel. I když jsem si nikdy moc nemyslel. Patří mu velrozsáhlé pozemky. Pole, role, dole, doly, pastviny, celá širá zem mu říká pane. Pak jsou tu rybníky plné ryb. Hory z leťáků se v nich povalují u dna, z nudy vypouštějí bubliny. Stačí vhodit sítě. Svílovi, máte prý problémy? Zaslechl jsem cosi? Pomluvy. Má korky, fantazie lidů. A i kdyby, vše bude v brzku vyřešeno. Pak je tu ta princezna, že? Přišel jste se sem přece oženit, vikonte? Nebo snad ne? Jistě, braši. To bude můj zásah do černého. Protože s vámi po boku mi nebude chybět vůbec nic. Budu mít do knížecí poklonice vždycky blízko. Jistě. Na nás je spolek, že to? Leo. Ale... Bravo. Hra. Tedy? Jistě, vykonte. Jeden z vás může být správcem. Ron. Výborně, vykonte. Našich poměrně rozlehlých rybníků a druhý... Strácem našich také poměrně rozlehlých vinných sklepů. Má! Báječný úder, vykomte. Báječ, opět bravo. Ani naše nejslunečnější stráně neurodí takovou slast. Tohle víno bych opouštěl nedá. Ready? Ready. Písosti! Kníže. Vidím, že hrajete. Nebudu rušit. O ne, právě jsme skončili. Tady je ctihodný Jean-Jacques Vicomte z Bourgeronu nás právě požádal, abychom zahájili přípravy na zástupní hostinu. Nechci to odkládat, už kvůli vám, kníže. Vím, jak vám na sňatku vaší dcery záleží. Jak ona se velmi těší. Tak, nikdy nebraň vlaštovce v letu za teplem. To je taková moudrůstka, zrovna mě to nenapadlo. Poslyšte, Vicomte. Nechcete si to přece jenom ještě rozmyslet. Ale ne, naopak. Můžeme si na to připít. A třeba hned. Tak co dneska, strážcové? Pustíte mě? Nepustíte? Jedu zase! Takhle chlapče, vážně, psina. Přece víš? Kníže nepřijímá. Nepřijímá. Rozuměl jsi? No, tak dobře. Jak myslíte? A je pryč. A jdem na to. Jste pán, pane? Rytíř Antonín z Jakubkova osobně. Kníže Karel mě očekává. Ano, čeká? Přesto jste, pane, případ těžký. Podivný rytíř, děli pěšky. To je podezřelý. To je moc podezřelý. Co na tom? Pustil jsem svého koně, ať se napase. Po dlouhé cestě měl hlad jako kůň. To, pane, by tak mohlo být. Však nutné je to prošetřit. No správně. Správně? Jenom jsem vás zkoušel, ale vidím, že jste ostražití. Ale můžete být klidní. Hned svého koně zavolám. A
A jdi do toho, já dáme! Ty pane, ono opravdu má! Tak co, spokojení? Váš kůň je v skutku krásný, pane. Teď už jen bude jaksi vhodné, když zaplatíte malé vchodné. Hezky rýmuješ. A ještě líp dokážeš vybírat zlaťáky, co? A náš za dva. Růžičky moje. Voníte. Krásu rozdáváte. Děkuju. A přitom si ani nepostěžujete, že vás trápí sucho. Kdo jsi? A co tady děláš? Vylékal jsem tě. Jsem rytíř Antonín z Jakubkova. Z Jakubkova? Žádný Jakubkov neznám. No, neznáš, no. Ale počkej. Pomůžu ti. Kterou mám zalít nejdřív? Všechny. Všechny mají žízeň. Co tady u nás vůbec děláš, Antonín? Klidně mi říkej Tondo. Přijel jsem za knížetem kvůli vodníkům. Potřebuji, aby zrušil to, co řekl, a aby řekl to, co neřekl. Jdeš kvůli vodníkům a chceš, aby kníže řekl, co neřekl? No ano. Je to totiž hodně důležitý. Vážně? No, nevím. My teď máme trochu jiné starosti. Princezna Aneta, to jako já, se má vdávat, víš? Je. Ty jsi princezna. To bych ti neměl tykat, ne? Na tom mi nezáleží. Horší je, že nevím. Co? Co nevíš? Jestli se mám vdát, nebo ne. Tak v tom ti asi neporadím. Jednou bych se vdávat chtěla. Mít někoho, kdo by se o mě staral. Měl mě rád. Jenomže ten, koho si mám vzít, takový vůbec není. Tak proč se tedy vdáváš? Kvůli tatínkovi. Je to jeho přání. Jde o udržení rodu, doplnění knížecí pokladnice. Však to znáš. Ani ne. Počkej. Možná, kdyby se našel nějaký jiný urozený nápadník. No třeba někdo jako ty. Já? No jistě, ty jsi přece šlechtic. Udělej to, Tondo, prosím. Vznikne zmatek a všechno se odloží. Ne, to by přece nešlo. Přišel jsem opravdu jenom kvůli vodníkům. Víš co? Tak si ty svoje vodníky hledej třeba pod vodou. Takže podle vás, rytíři, z Jakubkova. Ano, z Jakubkova, vím. Mám zrušit dekret o vystěhování vodníků? Ano, výsosti, přesně tak. Jenomže to já udělat nemohu. Leo, strážce mé pokladny mi přesně spočítal, jak obrovské škody nám vodníci způsobují. Pořádají ryby hostiny, vyjídají štikám jazyky, níkům játra za zbytky, krmí vidry, které si drží jako psíky. Ale to není pravda. Je to pravda. Ale výsosti, jaké hostiny? Vždyť na Třeboňsku je už jenom jeden poslední. Proč mi potom Leo říkal, že jsou stovky? No, to netuším. Že by mi zase lhal. Ale ať je to jak chce. Já mám teď jiné starosti. Aneta. Ano, vím. Princezna se má zítra zasnoubit. Ale jste přeci rád, ne? Vůbec ne. Ale musí to tak vypadat. Nemůžu udělat svoji holčičku nešťastnou. To tolik se na zásnuby těší. No. Těší. Tak znáte přece, děvčata spěchají pod čepec. Ale kdyby se tady u nás objevil někdo urozený, mladý a takový štramák jako vy. Já. Kdyby, ale říkám, kdyby se, rozumí se, jako oni ucházela, tak to by pak všechno vypadalo jinak. Jak jinak? Právě uvažuji o tom, že bych neprodleně vydal nařízení, dle kterého by se vodníkům na Třeboňsku nesměl skřivit ani vlásek. Thank you.
Měsíci, ty jeden nenasyto. Nechceš se alespoň na chvíli zastavit a přestat růst a kynout? Já vím, že to nejde. Ještě dva nebo tři večery a musím balit. Jistě všichni víte, jak významná událost způsobila, že jsem vás dnes sezval. Moje dcera Aneta se rozhodla přislíbit svou ruku vikontovi z Buržedoku. Ještě okamžik. Starý hloupý zvyk. Jež však nelze v naší zemi obejít. Co to má znamenat? Jaký zvyk? Klidníkom, to je pouhá formalita. Tradice. Tradice zdržují. Zatímco víno jiskří. Velmi obrátně řečeno. Než odevzdám příslib a ruku své dcery, táži se, není-li zde muž, rozumí se, urozený muž, který by jí chtěl věnovat srdcem a lásku nejméně stejné míře jako Jean-Jacques z Buržedoku. Já, prosím. Tak už jsou dva. Prosím. Já. Cože? Co to je? Vy ho znáte? Vy jste, pokud se nemýlím, urozený pán. Rytíř Antonín z Jakoubkova. Z Jakoubkova? Jakoubkov? Je to vůbec na mapách? Tak prosím. Josefov, Janov, Jeníkov, Jáchymov, ale Jakoubkov. Neberme ho vážně, výsosti. Ale já ho vážně beru. A naše stará tradice, která stanoví pravidla rodových sňatků, taky. Ať se podle ní utká vikont z Buržedoku s rytířem z Jakoubkova v souboji o moji ruku. Pokud jde o mne, nejsem soutěživý typ, ale toho Atlovín? Antonín, ale klidně mi můžete říkat Tondo. Ale toho Tondo klidně porazím. Ale stále mám hlad a žízeň. A to jsou přátelé, které nikdy nenechávám čekat. Zatímco mě byste čekat nechal? Drahoušku. Chytili jsme jí kýžecí spíži. Tohle jsi v zástupním kýže chtěl odnést. Žlodějka! Kradla si? No a co má být? Jen malý zlomek toho, co tu leží na stole. A malý zlomeček toho, co kradou jiní. Přímo tady na zámku. Jo a vůbec v celé zemi. To je neslýchaná drzost. Co koukáte? Odvíčte ji. Okamžik. Je mi líto, ale opravdu si kradla. Musím tě poslat do vězení. No tak odveďte ji, šup, šup. Jinak výsosti běda našim, tedy vašim zásobram. Ty, ještě okamžik. Ráda bych vrátila jeden dloužek. Přímo tady Tondovi. Rytíři, hm? A že se dluhy mají platit, to přece uznáváte, že? Nechte mi. Starý zvyk, souboj, tradice. Obávám se, že nám budete muset něco vysvětlit. Určitě je to její komplic výsosti. Jistě. Zná tady snad někdo nějaký Jakoubkov? No. Tondo, tak řekni něco. Rytíři Antoníne. No, já vlastně ani nemůžu. Odveďte ho. Thank you.
Míry. Ach jo. Tatínku můj. Všechno jsem to zvrtal. Stekáš si, že nemáš komu žalovat? Ty. Ty mlč. Nebýt tebe, všechno by bylo jinak. Mohl z tebe být princezním ženich, co? Ženich. A jen se nedělej. Ale jde mi o tátu. Máma s tátou mi umřeli a já mám 6 mladších brášků, který se starám. Někdy dá trochu práce je nakrmit. Ale určitě se dá přijít na něco lepšího než krást. Jo. A vodníci, to nejsou pohádky. Mám tátu, tak víme. Dobře, už nic neříkám. No. Doma, radši bych si ořál výskovku. To jsou mi bolesy, podstrojovat vězňům. Je, děkuju moc, pane strážní, děkuju. Poděkuj princezně, protože kdyby záleželo na mě, tak bys dostal. No, škoda řeči. Zubí ty pachunky. Jsou to složitosti. Jednoho poprosili, aby se tvářil jako princezní nápadník a chvíli na toho nechají brnkat basu v zámeckém vězení, zatímco tomu druhému snoubenci by, myslím, slušelo posezení v zamřížované klíčce víc než nejkrásnějšímu z princezníných kanárků. Jak se vlastně jmenuješ? Vendula. Vendulka. Že tě to vůbec zajímá? Neříkám, že mě to zajímá. A zlodějce, to si píš bych nedal ani sousto. Tak vidíš. Ale pro Vendulku bych tu možná něco měl. Terezie Vomáčková posílá každý den vodníku Jakoubkovi jídlo. Samá dobrota. Dneska je to pečeně. Lojzíku, dědo, co tam stojíte a mudrujete? Vždyť to bude mít Jakoubek studený. Jenomže se pořád nemůže rozhodnout, jestli je Jakoubek její milý nebo není. To znáte lidi. Často ani neslyší, na jakou notu jim srdíčko v hrudi tluče a kolikrát ani netušej, o čem už si dávno vrkají holuby na střeše. Kdybys měla jedno přání, co bys chtěla? Aby se ke mně vrátilo štěstí. Aby mě měl někdo rád. A moje brášky taky. Usadili bychom si na břehu nějakého velikého rybníka a starali bychom se o kachny a o ryby. Možná, že by se tohle kouzlo dalo zařídit. No, já na kouzla vůbec nevěřím. Postavit se, upravit se, přichází princezna. Pan Prada? No. Přišla jsem se tě, Tondo, na něco zeptat. Ptej se, odsouzenec odpoví. Hůjni trusťochu. Ale táta přece nemohl nic jiného dělat. Musel tě zavřít. Neprávem se vydával za rytíře. Ani nevím, kdo vlastně jsi. Kluk? Kluk, který chce ruku princezny a půlku království k tomu? Na to ses mě přišla zeptat. Možná. A kdybych řekl, že ano, tak byste mě pustili. Snoubence nevězníme. Ty jsi byl hodný na moje růže. A já vím, že bys byl takový i ke mně. Řekni, Tondo, chtěl bys si s mě opravdu vzít? Ale to by přece nešlo. Hodný na tebe bude někdo, kdo se k tobě víc hodí. A já? To přece víš, se ženit nechci. Přišel jsem opravdu jenom kvůli vodníkům. Jenomže já se vdávat musím. Kvůli tatínkovi? Ano. Nic neříká, ale přeje si to. Nemůžu ho zklamat. A co Jean-Jacques? Vikont z Bouržeroku. Ten odjel sotva dopil poslední doušek našeho nejlepšího vína. Byl to hlupák. Ale tebe bych si, Tondo. To neříkej. Litovala bys. No jsi princezna. A já jen... Vodník, ne? Možná. Ale možná vím taky něco, co by pomohlo tobě a tvému tatínkovi taky. Co je to? No to ti prozradím, až mě odsud budete pouštět domů. Tak to nevím, jestli se vůbec dočkám. A ty taky. Stráž? Princezo, budeme mučit? Ne, odcházím. Teda Tondo, taková příležitost. Ale ani mi o tom nemluv. Radši mi řekni, čím ti tvoji bráškové chtějí být. Tak Vojtíšek chce být komíníkem. Nebo zahradníkem? Počkej, ne, zahradníkem chce být Vašíček. Pak Jeníček chce být truhlář, Jiříček kovář, Sládek bude Karlíček a Zdeníček chce být... Mlinář. To je bilance. Jídlo snědeno, víno vypito,
nich fuč, druhý nápadník ve vězení. Výsosti, trefil jsem kačera v letu a to je jasné znamení, že vikont dosud nepřekročil hranice. Radíme vyslat za vikontem rychlého posla. Myslíte chytit toho osa? Bohatého veličenstvo zdůrazní, že bohatého. Přímo oslíčku otřes se. Ne, že bych těm vaším znamením nějak moc důvěřoval, ne, že bych nějak v poslední době důvěřoval vám, ale o navrácení vikonta vážně uvažuju. No tak je to jediná možnost, jak zásnuby uskutečnit. Falutna zní falešně. Tady zní totiž všechno falešně. Tatínku, například ten kluk, Tonda, nic moc neprovedl a teď je v Šatlavě. Co když ví něco, co by nám pomohlo? Naprosto vyloučeno, je to přece vězeň. Lepší poctivý vězeň, než nepoctivý rádce. A s těmi vodníky to taky není v pořádku. Vodníci? To ne. To si stojím na své. V otázce Hastermanu neustoupíme, jsou jich tisíce a plení rybníky. Dost! To stačí! To stačí na dobro, pánové. Od zítřka se jeden z vás stane zámeckým škrábačem brambor a druhý sběračem zámeckých odpadků. Můžete se rozpočítat. Teda, tatínku, já tě nepoznávám. No, já tebe taky ne. Mám zprávy, že na Třeboňsku je vodník jenom jeden, takže si teda změním svoje vodnické rozhodnutí. A co bude s tím chlapcem? Kdo pohádky zná, ten ví, že odsud by to mělo být ke šťastnému konci už na dohled. Tak se nebudeme zdržovat dlouhým povídáním. Na zámku už totiž prostírají k snídani. Chceš radši malinovou nebo borůvkovou, Tondo? Borůvkovou, jestli můžu. Proč bys nemohl? Jako rytíř z Jakoubkova si přece na bohaté snídaně zvykli, ne? Tato, nech ho najíst. Já se strašně omlouvám. Hrozně mě to mrzí, ale jen jsem chtěl pomoci tatínkovi. Otci. Ano, je to ten vodník. Vždyť už jsem ti to říkal, tato. Já vím, ale pořád mi to připadá neuvěřitelné. Mně se to taky zdálo, ale už jsem si zvykl. Změníte ten glejt, pane kníže. Už je změněný. Slyšíš? Právě to všude vytrubuji. Můžeš být klidný. Opakuji. Náš kníže pán dává na vědomost, že poslední třeboňský vodník už se nemusí vystěhovat ze svého rybníka. Děkuju. Děkuju, pane kníže. Teď si mě můžete klidně zavřít. Co bychom s tebou dělali, jsi volný? Víte, já bych... Tondo, počkej ještě. Ve vězení si říkal, že víš něco, co by mě a tatínkovi mohlo pomoct. Ale... Co je to? To jsem jen tak plácnul. A co by nám mělo jako pomoc? Tak já vám to tedy prozradím. Vy jste totiž oba zakouzlený. Zakouzlený? Ano, zakouzlený. Oba máte jednu společnou starost. Nechcete ranit jeden druhého. No, to... Tady Aneta se chce vdávat, protože si myslí, že si to přejete vy, pane kníže. To... A pan kníže? Ten si zase myslí, že má se svatbou souhlasit, protože si to přeje jeho dcera. Ano, to... No, já tomu nerozumím. Já taky... Ty jsi nechtěl, abych si vzala vikonta? Samozřejmě, že rádi to byl, ale já si zase chtěl, aby ty si byla šťastná, že jsi to psal. Ne. Já jenom kvůli tobě jsem no, já zase kvůli tobě, protože tě mám ráda. Tak jsem si... Počkejte, já nebudu sledat, hlavně, že to dobře dopadlo. Já bych si myslel, že... Počkejte, hlavně, že to dobře dopadlo. Protea. A prolea. Protea. A prolea. Ještě jednu protea. Prý, škrábač brambor. Jak trapné. Sběrač knížecích odpadků. To víte, příteli, pro dobrotu, na žebrotu. Tak je to. Leo.
Něco bych ti, Anetko, přidal do života. Já už to teď potřebovat nebudu. Ploutvíčka. Je kouzelná. Splní ti jakékoliv přání. Stačí se jen pomyslet. Děkuji, Tondo. Ale tohle já přijmout nemůžu. Je tvoje. A proč jsi nepoužil ve vězení? Stačilo říct, přeju si být venku? Stačilo. Jenomže bych se dostal ven sám. A ona je tam ještě Vendulka. Má 6 malých brášků. A já si nedokážu představit nic hezčího, než jí s těma bráškama pomáhat. Tondo, Tondo, ty mi dáváš. Nejdřív, abych zrušil nařízení stran Hastermanů a potom, abych propustil veškeré osazenstvo věznice. No dobře, ty jsi to ty. Stráže! Ano, pane, budeme mučit. Naopak, hýčkat. A to děvče, co je ve vězení, okamžitě propustíte. A nechte vybubnovat, že tady Antonín se od dneška stává správcem všech našich rybníků. Gratuluji. Jak si přeje jeho výsledek? Řeknu, není můj táta nejlepší na světě? Je. Hodně štěstí, Tondo. Děkuji. Nejlepší, ale nejchudší. Jak tohle je ta prázdná pokladna? Starý kamaráde? Stráže! Stráže! Princeznu! Jdeme! Pustě mě! Pustě mě! Anetko. Leo! A je to. Tamhle na druhém břehu si postavíme chalupu. A už nikdy nebudeme daleko od tebe, táto. A když se mých 6 brášků rozeběhne mezi rybníky v okolí, pytláci nemají šanci. Ať vám je tady dobře, děti. Tady ukládám jednu vzácnost. To kdyby bylo nám nebo našim dětem zase někdy nejhůř. Jsme spolu, tak co by nám mělo chybět? No, pokud jde o můj hrneček štěstí, ale co, jeden nikdy nemůže mít všechno, já vím. Ani teď se neraduješ, Jakoubku? Co s tebou, prosím tě, že by se ti stejskalo po partičce Mariáše? Co? Ani ne, jen se mi sevřelo srdce představou, že by na mě někdo mohl pomyslet. Ale my na tebe myslíme, táto. Vejď, Vendulko.